Hokejoví kohouti v bílém sice během druhé třetiny prohrávali, ale ve 23. minutě vstřelili kontaktní gól na 2-3 Jakubem Fúzikem. Choceň v modrém následně znovu inkasovala ve 32. minutě, když se v přesilové hře prosadil Karel Plášek 3-3. V minutě 36. domácí otočili skóre ve svůj prospěch. Do vedení 4-3 je poslal Vojtěch Augustin. Bohužel v té druhé třetině přišel takový náš zmar, kde soupeř se dostal na kobylu. A začali nás tlačit neskutečně a tam už to bylo takový, že každý koukal na každýho, co jak by měl hrát a takový ty věci. Kohouti měli ještě další možnosti, jak zvýšit svůj náskok, ale dokonce prostřední části hry už se z gólu neradovali. Po přestávce to vypadalo, že další střelecký zápis domácích visí ve vzduchu, ale opak byl pravdou. A tak přišel trest v podobě vyrovnání na 4-4, které ve 49. minutě zařídil Michal Lichták. Možná klíčový moment duelu nastal v 52. minutě, kdy chybu domácích zužitkoval Pavel Prachař. To takový to, já myslel, že to ty odehraješ, no. To prostě ten útočící nebo ten soupeř vlastně ztratí puk, postaví se k nám přebránu a ono se to k němu znovu odrazí a dá gola, no. Ale takový hokej, k tomu potřebuje člověk i kliku. Přišla ta situace, přišla nám to z hůry ráno a jsem rád, že jsme ji využili, no. A tím pádem jsme to přetočili na naši stranu a najednou domácí museli se tlačit do nás a to už jsme to utkání si pohlídali. Vítězné razítko hosté zaznamenali v 59. minutě, kdy se do odkryté klece trefil Lukáš Pilař. Z Markohoutů dokumentovala zahozená šance Korhoně. My, aby jsme dali góla, a už nás to trošku i provází z té přípravy, tak my se strašně na to natřem. Jo, my potřebujeme 10 střel pomalu na jednoho góla. Tam tutový šance, dneska musím pochválit golmana hostí. Choceň udělila domácím lekci z produktivity a po vítězství 6-4 si z České Třebové odvezla všechny body.